Všechno nejlepší. Jsi tu nějak brzo. A to vždycky ne.
Zvonil někdo? Ve mně milejší a holky v dlouhých vlasech a zas mi doufám zaspíváte v několika hlasech o dobrý míře, dobrým pivu, o milování z rána, když chrápe vedle za panelem. Otevřel mi. Nejradši bych to zrušil. Neruš to. On přijde. Znáš ho přece. Tak co, co je novýho? Co u mě? Co u tebe, jak to jde? A nějak, člověče, jsem v mínusu. Tohle se ani nedá žrát. Tomu věřím, tě vrát, taky nemůžu do sebe natlačit. Co máš dělat jinýho? Ale byla by škoda to tady zavřít, ne? Byla no. Nic jiného tu není, jo, pro mě. Se nikam nechce. Les pauvres filles. Elles n'ont pas été faites pour une telle vie. Comme nous sommes des hommes, et ainsi à tous les points de vue plus forts, nous supportons joyeusement tous les échecs. Nous ne sombrons pas dans la dépression, même si notre tenue n'est pas toujours des plus soignées.
Mais pour les femmes, c'est différent. C'est pour ça ma place. Jsem tě sežrala, viď? Bacha, u ní. Kde je, člověče? Jsi ještě prcá, ne, vole? Ale poslouchejte. Prezervativy Primeros is prirodnovo latexa s rezervoárom pro verení. Elektroným byt putem spok Godiusti Max 5 let. Vy mě vůbec neposloucháte. Co jste volá? To se ani poslouchat nedá. Oj, tému. Kateřino, čau. Ahoj, ještě tu nebyl. Ale musel se za chvíli přijde. Odešel už před hodinou. Nikoho, že prcá, ale... Nech to, ale. On přijde, neboj. Jsi byla, ježišmarja, tak... Já ho nebyla. Co se tak, ježišmarja, tak to se to nebude to vám. Já se odkudu, že se zvůlený, jak prasá. Žerte mu to tam, ne. Jaký zvůlený? Co se tě nebude? On přijde, neboj. Přijde. Co jsi panáka?
Jasně, přijedu tam. No a kdo tam teda všechno bude? Bude tam Olda, Olina, Murdoch tam bude, Kačenka tam bude. Hele, a vážně se ti tam chce? Tak na Huberta, jo? Na Huberta. Jo, jsem to já. A co jako? To víš, že se vrátím. Prosím tě, dej mi trochu času.
Jo, já tebe taky. Ahoj. I'm not afraid to die.